Hamyurtimiz Mahmud Murodov raqibi va jang sanasi ma'lum bo'ldi. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Sobiq UFC jangchisi Mahmud Murodov keyingi jangini 21-sentyabr kuni Octagon 61-chi turnirida asosiy kartada jang o'tkazadi. O'sha kuni hamyurtimizga angliyalik Scott Askam raqiblik qiladi. Scott shu kungacha 20 ta g'alabaga erishgan va 6 marta mag'lub bo'lgan. Karyerasi davomida UFCda 6 ta jang o'tkazib, ulardan 2 tasida g'alaba qozongan va 4 tasida mag'lubiyatga uchrab UFCdan rasman ketgan. Qadrli do'stlar, Mahmud Murodov shu kungacha 26 ta g'alabaga erishib, 8 tasida mag'lubiyatga uchragan. UFCda esa 4 ta g'alaba qozonib, 2 marta mag'lub bo'lgan. Qadrli akalar, ushbu jangda kim g'alaba qozonadi deb o'ylaysiz? O'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Nima bo'lganda ham 21-sentyabr kuni hamyurtimizga omad tilab, videoga like bosib, olg'a Mahmud Murodov deb izoh yozib qoldiramiz akalarim. Jonli efirni qayerdan ko'raman deb o'ylanib o'tirmang. Bizni Telegram sahifamizda jonli efirda olib beramiz. Hozirroq o'tib obuna bo'lib qo'ying. Videomiz yoqqan bo'lsa, bitta dona like bosishni unutmang. Ko'rishguncha xayr. Sof savdo internet magazini 10 yillik tajribasidan o'tgan mahsulotlarni sizga tavsiya qiladi. Gijjalarni yo'qotuvchi, katta qorni borlar uchun maxsus ozdiruvchi massajyor apparatlar, osteoxondroz, poliartrit, artrit hamda bo'g'im og'riqlari uchun dorilar, 26 yoshgacha bo'lgan yoshlar uchun bo'y o'stiruvchi dorilar, yurak, jigar, prostata, oshqozon, qabziyat va barcha turdagi sport ozuqalari, protein, kreatin, gainer hamda aminokislota. Yuqorida keltirilgan kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soatda yetkazamiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Střední váha do 480 kg, 3 kola po 5 minutách. Nejprve modrý roh. 34 let, 190 cm, 84,6 kg na váze. Pod trenérem Markusem Kuňou má na svém kontě 17 zápasů, 14 vítězství. 5 KO, 7 submisí a pouze 3 porážky. Veterán UFC za Brazílii v modrém rohu. Alberto Uda Pereira. Červený roh. 29 let. 189 cm. 84,2 kg na váze. MMA Monster a MMA Ankos pod trenéry Petrem Knížetem, Lukášem Bártou a Andrejem Kuščelským. 26 zápasů, 20 vítězství, 13 KO, 3 submise a 6 porážek. Za Uzbekistán a Goldfingers tým dnes večer v červeném rohu. Mahmud Mahmuradov! Hello guys, stay within the rules all time, fight fair, fight well, and always for win. If you want to touch gloves, do that and go back to your corner. Good luck in your fight. Těšil se na to, ukazoval mi, jak má husí kůži a jsme domluveni, že když mu zaklupu, tak skočí koleno, takže dám vám vědět. Že to bude počut? Uvidíme. Je to zatím největší zápas jeho kariéry. A pozor. Pozor, teď není čas na to. Nějak zvlášť se bavit s diváky. Uda ukazuje svoji tvrdost od prvních vteřin. A tenhle oktagon může být oběma malý. A Uda znovu jde, nepříjemně, tvrdě. A mách to bude, kdo vezme Udu na zem. On mi říkal, počkej kamaráde, všichni myslí, a špatná zem, ale to tak není. Tak Uda má 7 ukončení na submisiu, takže z jeho pohľadu jeho pokusy o tekna boli jasné. V Machovom prípade je to každopádne prekvapujúce, evidentne aj pre Udu. A
Zatiaľ si kontroluje half guard, snaží sa byť ňom aktívny. A diváci pomáhají Matovi. Je fakt, že jsme zámaška snad ještě neviděli, takhle brzo vzít zápas na zem. A tvrdý úder, tak tam přišla tvrdá pravá. Pojď nahoru. Dává na jeho mat. Chce si řídit tenhle zápas, komunikuje s Udou a potom loktu je tam troška krve. Vyzerá, že údaj nejde vo vlasoch otvorený nad čelom. S Martinem Vettorym Uda bojoval a prohrál v UFC. Má tam dva zápasy, dvě porážky. Ale je fakt, že mu v jeho části kariéry nedávali nic jednoduchého. Ale tak už to prostě chodí. Mach už dostal také nabídku do Dana White Tuesday Night Contender Series, ale domluvili jsme se spolu. Pozor na to koleno, hodně nebezpečné. A teď Mach skočil. Ještě jsem nestihl ani zaklepat a už mě Mach předbíhá. Znovu nebezpečné koleno Udy. Ale Mach pretočil Udu, opět kontroluje on to pletivo. Snaží se tam být aktivní, tam byl pokus o strach. Zásah do slabín, nech tam uradoval, ale to mi ukazuje, že malo by to byť v poriadku. Čas beží dál. Mach nenastupuje povětšinou proti mužům, kteří jsou větší. Tohle bylo něco. Tohle bylo něco, dámy a pánové. Viděli jsme dva zápasy se světovými borci a dva zápasy, ve kterých se ti domácí vytáhli. Tak toto byla riadna klincovačka. Uda stále leží otrasený na podlahe. Tam tie údery absolútne prešli do úplnej vypínačky, tu si to môžeme zopakovať. Bum! Tady tá ostrá pravá, pustíme si ešte po oktagonu, ale jestli ste niekto měli pochybnosti o tom, jestli Muradov zvládne veľkého soupeře, těžkého, tak tady je odpověď. A tá je tedy jednoznačná. Jednoznačná. Absolútne tvrdá, nekompromisná. Tu na vidíme, Uda už bol úplně mimo. Takže Mach Muradov si při své premiére v oktagoně připisuje fenomenální vítězství v prvom kole. A Mach ukázal v tom zápase komplexnost, takedown, inkasoval nepříjemně, dokázal si správně načasovat věci, vyhnul se těžkým věcem a sám tedy obrovské rychlosti, ta práce, kterou odvádí Fankosu, jde zkrátka vidět. Absolutně prehľadom si odmanéžoval celý ten zápas, zistilo to podle jeho nôd, tak jako si tomu představoval. A absolutně zaslouženě dominantné vítězství v tomto zápase.
V čase 2 minuty 28 vteřin prvního kola vítězí ve své premiéře na půdě oktagonu Mahmud Mahmuradov. Šéfe, nádherný výkon, zatímco my budeme dělat rozhovor, potlesk pro Alberta Pereiru, zvaného Uda. To nejvíc těším na rozhovor, než na zápas. Víc se těšíš na rozhovor, než na zápas? Přesně, protože u rozhovoru musím přemýšlet, vzpomenout všichni a poděkovat. Já myslím, že tohle máš naučený docela dobře, ale tak v zápase taky přemýšlíš, ne? Ano, přemýšlím, to byla sranda, vždycky přemýšlím, a když ho mě trefil, tak chtěl jsem jít do přestřelky, protože od Petra Monstra kníže naučený jsem, když dávají, tak musíš vrátit 3x víc, ale říkám, Machu, počkej ještě. Ale trefil tě, viděli jsme to správně, že tam přišla tvrdá pravá. Pravá nebo levá, nevím, ale něco tam přišlo, ale chtěl jsem hned ji vrátit, ale říkám, radši počkám, Monster taky křičel, hele, v klidu. My jsme byli domluveni, že v momentě, kdy já zaklepu, tak ty skočíš koleno a ty jsi mě k tomu vůbec jako nepustil. Hele, já jsem čekal, ale nebudu křičet, že tady já ukončím, chcel jsem ukončit, jo, protože to je moja premiéra. A je to taky ne kluk z vesnice, to je bývalý UFC zápasník, kam já mířím. A děkuji tomu soupeřu, který vzal ten zápas. Sám víš, jak to bylo těžké sehnat soupeře, nebudu říkat, že jsem nejlepší, ale prostě odmítali jeden za druhým. Jsem rád, že tady zapasím Bratislavu. Mám rád a snad... Počkejte, příští zápas mám tady nebo ne? Ale prostě tady mám rád. Na Slovensku moje začala MMA kariéra. V Bratislavě jsem zapasil a snad vrátím se sem po Štvanici. Já myslím, že určitě ano. Teď můžeme prozradit, že jsi jednou z tváří na Štvanici, že jsme na tom byli domluveni na základě výsledku, ale počítám, že za ty 2 minuty 28 vteřin se nevy... 2 minuty 28 vteřin, to ses asi nevyblbnul dostatečně. Zjde tam volno a potom začínám zase přípravu. Nicméně, bavili jsme se o tom, že půjdeš do nižší váhy. 81, 80 kilo, nechci vyzývat nikoho, kdo je bude připravený. Štvanice 27.7. Čekám vás. Možná by mohl být, teď mě to napadá, teď a tady, zajímavý zápas s Robertem Bryčekem, který před malou chvíli porazil Matej Kertese a dřív chodil 84. Ondro. Koho dáte, s tím budeme zapasit. Jedeme. Tak možná otázka tady na publikum, jestli by se vám takový zápas líbil. Why not? Ještě možná... Ještě jak, můžeš potom poděkovat, moje poslední otázka. Já jsem myslel, že se společně podíváme ještě na to KO, na tu poslední kombinaci, jestli bys s námi mohl popsat, jestli si cítil, že budeš dostatečně blízko na ten úder. Tady to právě, Paška, smarý brat, tady to právě se svým sparring partnerem jsme to odpracovali, viděl jsem, že dlouhej a říkám, že tam musí padnout ta, ale musíš dát kroček dopředu, tak to vyšlo. Já jsem posledně kroček dopředu dostal od Jirky Procházky. Ale počkej, a i koleno tam sedlo. Tam sedlo koleno, tam levý. Dopadlo to tvoje. Ano. Perfektní, tak poslední otázka ode mě, pak můžeš děkovat, jak moc jsi užil svoji premiéru v oktagonu. My jsme rádi, že tě tady máme, jak to chutná tobě? Já jsem taky rád, jsem rád, že takhle to skončilo. Děkuji tebe, díky všem organizátorům, jste skvělí, prostě jsem rád, že tady zapasím a snad vrátím se i do Bratislavy, Štvanice, prostě každý měsíc dávej zápas, soupeře, já jedu. A děkuji Bratislava, moc vám děkuji, že jste tady. To je nejlepší, prostě děláme to pro vás. A teď já to půjčím. Ale chtěl bych poděkovat svým sponzorům, je to Goldfinger z Praha, Tomáš Ptáček, Elza, Vezáře de Paris, Slavku Bráško, potom MMA Ankos, MMA Monster, je to hlavní dvě moje mašiny, které mě jakoby pomohají, které mě nastaví, můj sparring partnery Adam, Fiji, Paška, a Domitrinova, Honziku, a chcel bych poděkovat svý přítelkyni za to, že se mnou snaží ti všichni mít nervy a prostě jedeme dál. A Sardoroka vám tože spasíba. A ještě musím poděkovat mámě, protože mama kouká pay-per-view a koupila pay-per-view, jo?
Мамочка, папа, брат, у меня все хорошо, я вас люблю, это победа для вас, для нашего народа, для нашего президента, для всего Узбекистана. Всем большое спасибо. Дякую, Ондру. Вітчизна Махмуд Мамурадов. Красивий запас.